Hezký den přejeme všem. Dovolte, abych vám představila manželé Matoušovi, Milušku a Ivana. Dobrý den. Dobrý den. Buďte u nás vítáni. Vy jste založili Akademii celostního zdraví. Jste teda nejenom lektoři, ale i zakladatelé této akademie. A to není jen tak obyčejná akademie, nebo spíš obvyklá akademie, kde se diváci se všechno dozví. Začneme asi tím, jak to začalo. A proč jste se teda pustili do tak velkého projektu založit akademii? A co vás tomu inspirovalo, motivovalo? Jak jste vůbec začali s vaším lektorstvím a s vaším působením, s vaším poradenstvím? Tak začala s tím Miluška, tak má právo říct, jak to začalo. Já jsem to do začátku bojkotoval. Začala jsem s tím já, když mě naprosto nadchla ta oblast zdraví výživy a alternativního léčení nemocí. Děti byly malí a mě prostě už neoslovovalo a vyloženě rozčilovalo to léčení lékařů. Takže děti neustále kašlaly, pořád byly nemocný a pořád na to byly antibiotika, nějaký kašlíky, nějaký prostě léky neustále dokola. No a shodou okolností, náhodou se mi dostala do ruky nebo prostě seznámila jsem se s firmou, tenkrát v 90. letech začínaly tady takové ty firmy s vitamínama o zdraví, takže s jednou firmou jsem se seznámila. Nejmenovat. Můžete jmenovat kohokoliv. Tady se můžeme jmenovat úplně všecko. My jsme svobodný vysílač. A vlastně stala jsem se jaksi distributorem těch doplňků zde výživy. A od toho uzdravila jsem si svoje děti, začala jsem se starat o to, jak jim vlastně vařit. Čili jste jim upravila stravu a určitě zvýšila dávku vitamínů a minerálů. Přesně tak, doplnila jsem vitamíny a zjistila jsem, že některé ty jakože doplňky stravy můžou vyloženě vyléčit člověka z něčeho. Začala jsem to vlastně zkoumat, začala jsem to šířit jakoby dál, protože najednou se mě kamarádky ptaly, co to mám, jak to, že ty moje děti jsou zdraví a tak to jako postupovalo. A to jsem tenkrát ještě chodila do školy, protože jsem speciální pedagog, takže jsem učila děti a bavilo mě to a potom jsem jakoby mezi tím odpoledne dělala přednášky pro ty lidi a zvala jsem si různý hosty a doplňovala jsem si tu svoji zdravou výživu věcma, které mě zajímaly. Takže třeba pohledovou diagnostikou, tak jsem se pozvala jsem si kamaráda, právě kterého jsem se, s kým jsem se seznámila přes tu Kalivitu, přes tu firmu. A on dělá a do dneška pohledovou diagnostiku, podívá se na vás a podle jistých znaků pozná, jaký vnitřní orgány máte oslabený, protože tak to funguje. Máme vlastně jenom 5 nemocí a všechny ostatní orgány a nemoci jsou jenom prostě takový odvary těch hlavních oslabení orgánů. No a ty orgány se někde taky projektujou na těle. Takže prostě na nose máte srdce, pod očima ledviny, spodní red, je tlustý střevo a tak. Takováhle jednoduchá pohledová diagnostika. Mě samozřejmě nadchlo, tak jsem se do toho pustila a přidala jsem si k tomu další diagnostické metody, které mě bavily a vlastně tak jako se to nabalovalo pořád dokola a stávalo se z toho takový jako taková jako moje vlastní cestička, jak bych to nazvala, jo. Protože já jsem nikdy nebyla úplně jakoby speciální numerolog. Já jsem nikdy jako nebyla úplně skvělej diagnostik. Ale dokázala jsem tomu klientovi, který přišel, říct, od čeho se odvíjí jeho zdravotní problémy, co má změnit, nejenom na těle, ale co má změnit v hlavě. Co dělá špatně ve vztazích a většinou ty lidi ode mě chodili a říkali, to není možný, vy jste snad s náma bydlela celou dobu, že tak znáte. Protože jsou to fakt jako krásné metody, které jako ukážou v jednoduchosti ten problém člověka. A ta jednoduchost, to je takový základní moto celý mý práce. To jako miluju. A ten celostní pohled na člověka, že? Tak, že to jako je komplexní. No a samozřejmě tenkrát Ivan chodil normálně do práce a naprosto odmítal veškerý nějaký tyhle ty duchovní bláboly a nesmysly, protože samozřejmě
jsem tenkrát vůbec netušila, jak bych jako žena se k němu měla chovat. Vůbec jsem nevěděla, jak to udělat, aby se ke mně přidal, jak to udělat, aby jsme měli spolu pěkný vztah. Takže jsme spolu bojovali a místo toho, abych mu dala nějakou úctu a váhu, tak jsem ho degradovala a ponižovala a připadala jako se, že se nejde duchovní cestou. Takový to, jako, že mě brzdí a že jako asi ho opustím, protože prostě on zůstal někde stát a tak já půjdu sama dál. A dneska prostě je to tak, že je to můj největší duchovní učitel, ačkoliv ty knížky nečet, nic nestudoval. No, to je zase ten zlom v tom vašem vztahu, kdy jste se přidal k tomu jejímu zrání. No, hádejte. Na té její cestě. Čím to mohlo přijít? Asi rozvod. Rozvodem, ne? Ne tak úplně, sice ano, to byl ten poslední impuls, to byla ta poslední velká kapka, že jsme se téměř rozešli, ale to, že jsem vůbec o tom začal uvažovat, jako že by na to možná mohlo něco bejt, tak to samozřejmě přišlo ze strachu o zdraví a o život. Protože že celostní znamená tělo, mysl, duše, všechno dohromady. No a ty naše nešvary v hlavě se prostě promítají na tom těle a mně se to začalo promítat dokonale, protože jsem se blížil, už jsem byl po 40. roku věku, blížil jsem se k věku, kdy umřel můj táta na rakovinu. Já jsem byl malej. A začal jsem pociťovat podobné příznaky, nebo jak bych to... Prostě on umřel na rakovinu jater a já jsem začal pociťovat tadyhle bolesti pod pravým podžebřím, že jo? A to už jsem něco o tom jako zaslech. Mě to samozřejmě na jednu stranu hrozně lákalo, takový ty divné věci, co oni si tam povídají. Chtěl jsem to přiznat, že jo? Protože, jak Vnuška říká, tak já jsem byl ten blbej, že jo? Který ničemu, a to říkejte chlapovi, že něco dělá blbě, že jo? No, tak samozřejmě u mě to bylo úplně stejně a ještě k tomu se tak jako měla tak vřelej vztah k těm lidem a k tomu, co jí učil diagnostiku a to já netvrdím, že jako tam bylo něco to, ale prostě mě to bylo samozřejmě nepříjemný. Tak jsem to odmítal a bojkotoval a bylo z toho hrozně zle. No, ale potom přišlo to leto a vlastně 2 roky předtím já jsem pořád kašlal vždycky v zimě. Doktoři s tím nic neudělali přes veškeré vyšetření. A když už to přišlo vlastně s tím strachem o ty játra, tak jsem si konečně nechal trošku říct. A v té době Miluščin tatínek, který teda už není mezi námi, tak jí začal pomáhat tím, že začal dělat různý speciální masáže. A já jsem se nechal přemluvit, že teda jsem šel k němu jako chlapovi, lehnul jsem si k němu na stůl a on mě prošmatal a řekl mi, hele, to je hrozně jednoduchý, přestaň žrát maso. Přestaň být, promenutím, ten nasranej. Přestaň se vztekat a tak dále. Vysvětlil mi, jak mi to tady vlastně funguje, že to, co mě tam bolí, není nic jiného než ucpaný žlučovody. A proč to tam... sevřený žlučovody a špatná výživa. Já jsem krevní skupina A, takže bych maso neměl vůbec jíst. A teď se mi z těch střev to dostává a tak dále. Tady nebudu to tady rozpitvávat. Zkrátka mi řekl, co s tím mám dělat. Řekni mi, co mám jistý kalivity užívat a jak za 3 měsíce si mám dát prostě očistnou kůru. Bylo to na podzim, to je zajímavý zase, že jo, přesně období tlustého střeva. No tak se to prostě tak sešlo, jak mělo. Já jsem za ty 3 měsíce se opravdu dal do pucu a začalo mi to jako vrtat v hlavě. Jo. Jak to, že to funguje? Tak to, že to asi, no. Ale ještě jsem nic nepřiznal. Jo. Ale teprve po novém roce, když přišlo to období, kdy jsem už několik let za sebou měl ten chronický kašel a nepomohla prostě laparoskopie, nepomohlo nic, prostě nic nevyzkoumali. Řekli, že je to psychického původu, jo. No, jak jinak. Takže já jsem takhle ležel ve vaně někdy po novém roce a najednou jsem si říkal, ty vůbec letos nekašleš. Jak to možný? Úplně mě to... No a volám na Milošku do obyváku, Milunko, a všimla si, že já vůbec nekašlu. A ona byla na koni, že?
Ty jsi nečistil na podzim tlustý střevo? Ty nevíš, že plíce jsou párovým orgánem tlustého střeva, že tím pádem jsi si vyčistil i plíce a tak dále? Tak to je opravdu. Tak to bylo, já jsem o sebe přestal mít strach a musel jsem uznat, že ten blbej jsem já, že prostě to funguje a že to má svůj smysl a že to tak prostě, že ten život tak je zařízený. No. Čili i ta genetická vada je zažehnána prostě? Já tomu pevně věřím, no. Není důvod, jako genetika není nic jiného než nástroj, zase jeden z nástrojů, který tady máme, aby jsme něco změnili, že jo? Určitě. Tak jsme si ty rodiče našli z tohohle důvodu, tak nám to tak předali. Takže pak jste se přidal a začali jste spolupracovat. Pak jsem se přidal a pak jsem ji vlastně v 2003 jsem ji přesvědčil, protože já jsem dělal s počítačem a 15 let profesionálně, tak jsem ji přesvědčil, že je doba na to, aby ty diagnostiky, který dělá a vůbec celou tu činnost, aby jsme rozšířili po internetu. Tak jsme založili empatie.cz a tam jsme vlastně jim zveřejnili všechny metody, které se používají a byla tam poradna zadarmo. Tam měla za chvíli stovky, tisíce dotazů a takhle se to rozvinulo a pak už... Já jsem se pak ještě dokonce přidal, že jsem místo táty začal masírovat já stejné věci. Takže jsme dělali takhle v týmu, ona přišla na konzultaci paní, Miluška jí udělala diagnostiku, pak šla třeba ke mně na speciální masáže, něco pro to tělo jí doporučila, něco, co má v té hlavě se. No takhle to pokračovalo. No. A pak jsme, vlastně zhruba před 5 lety jsme zjistili, že už to nestíháme. Těch jako, lidí je čím dál víc. Že těch lidí je moc a my jsme to dokonce dělali z začátku zadarmo, což samozřejmě bylo pro lidi lákavý, ale ten odpad těch, kteří to taky brali, jakože tak bylo hrozně moc a nás to mrzelo, že vlastně ta energie přišla v ní věč, tak jsme to začali spoplatňovat, viď? A oni ku podivu lidi neubejovali a začali si toho víc vážit. Ono je to opravdu o tom vyrovnání energie, že to prostě správný a zdravý. Přesně. A vás to vlastně dohnalo až té akademii, že jste si říkali, lidi se nabaluje čím dál víc, jak to teda udělat ve větším? Přesně. V podstatě byl záměr, vždycky při každé té diagnostice se každému tomu člověku při té konzultaci říkala stejné věci v základě, aby pochopili, že oni si vybrali svůj život, všechno, co v něm mají, si tvoří, že si vybrali ty rodiče, že si vybírají ty lidi, který mají jako děti a jako partnera, že to jsou ti trenéři, kteří jim nastavují ty situace, aby oni mohli něco vůbec změnit na sobě, učit se, posouvat se někam dál. A vlastně každou tu konzultaci jsem říkala jakoby stejné věci. Tyhle ty základy podobné. A potom jsme se třeba odpíchli k nějakým konkrétním, co se týkalo toho člověka. Ale jak v tom základě to pochopení tam vždycky bylo, tak jsme si říkali, no přece kdyby jsme tohleto se dá jakoby zhrnout obecně pro ty lidi. Jo, protože skutečně naším záměrem vždycky bylo, aby ty lidi se naučili, aby pochopili ty jednoduché principy. Aby prostě pochopili, že nemusí být supermani, nemusí mít titul, nepotřebují mít lékařské knihy a dokážou být zdraví sami bez toho. Že nejvíc a nejlíp rozumějí sami sobě, protože ve chvíli, kdy pochopím, proč jsem se sem narodil, dokážu si načíst třeba i z té numerologie nebo z astrologie 9 planet ten svůj charakter, který obsahuje ty pozitivní věci, že jo, ty silné stránky, proč jsem se sem narodil a třeba kam se mám směřovat a jak naplnit to svoje místo, poslání. Ale jsou tam i ty negativa, že jo. Což jsou výzvy, pokud ten člověk to přijme jako výzvu, jako ten úkol, proč tu jsem a co teda vlastně mám překonávat. Tak když to vlastně přijme, protože přijmout je to těžký. Protože si často hrajeme jako na to, že tohle teda ale já vůbec nejsem. Ale bez toho přijetí to nejde. Že jo? A ve chvíli, kdy to ten člověk ale přijme, tak najednou zjistí, proč je nemocný, protože se s tím spojí tu řeč těla. Pochopí, proč ten partner mu jí tohleto dělá.
Protože pochopí najednou, že ano, on to dělá přesně proto, protože to je přece můj úkol, abych to takhle jakoby měnila. On to dělá vlastně pro mě. A v tu chvíli ten člověk ví, kam má jít, co má dělat, jak se má starat o svý zdraví. Najednou prostě ví. Jo. Takže vlastně ta cesta naše je dělat z lidí nebo pomáhat lidem, aby byli vědomí sebe. Aby věděli, kdo jsou. Protože ve chvíli, kdy budou vědět, kdo jsou, tak budou vědět úplně všechno. Nebudou potřebovat nic. Protože myslím si, že stále, i když dneska se to opravdu hodně rozmohlo, ta sféra osobního rozvoje, tak pořád, když třeba jezdíme na nějaký semináře, protože my taky samozřejmě jezdíme, nejenom, že je pořádáme, ale taky si chceme odpočinout, tak jezdíme na různý semináře. Nebo si někam posunout zase, že? Taky. Ale třeba teď jsme byli na takovým bubnovacím transovním semináři, takový odpočinkový prodloužený víkend, tak si to necháváme dopřát, no ale stejně padne tam řeč, lidi se vás ptají, že jo, co děláte a takhle. Hned s váma se chtějí dát do řeči a hned chtějí něco jako vědět. Tak jako nemůžete říkat, teď nepracuju, oni se berou jako zábavu. Tak nevadí, vždycky to tak jako probíhá. Ale v podstatě ty lidi mě neustále utvrzují v tom, že tohle to, co já říkám, nebo tyhle ty věci, které jim předkládáme s Ivanem v akademii, tak se obecně zatím neříkají. Že zatím to je prostě takový útržkovitý. A jako ty metody se jen tak jakoby nahodile k těm lidem dostávají, a ty lidi si je nedokážou jakoby vtáhnout do sebe, jo? Nedokážou je použít jednoduše. Nedokážou prostě v tom, jsou složitý prostě pro ně. No a my se snažíme to dělat jednoduše. A ucelit to jakoby, dát tomu nějakou souvislost a kontext, že? Přesně tak, to, co Miluška říká, tak ono je samozřejmě spousta kurzů, spousta různých koučů a směru a já nevím, co všechno, ale pořád se často setkáváme s tím, že tam chybí právě ta celistvost. Protože buď se někdo většinou věnuje třeba tomu tělu a zdravému rozvoji těla, výživy a já nevím, co všechno. Druhý jde zase hlavně tou duchovní cestou a dělá různý duchovní semináře a lítá Bůh ví kde a tohleto. A vždycky jakoby tu jednu naši složku, který podle se jakoby nedají jedna preferovat, druhá jako opomíjet. Nebo to. Tak vlastně vždycky jakoby, že jednu preferujou. To je jeden moment, který si myslím, že my se snažíme dělat jinak. Že to opravdu, každý ten kurz třeba, který v té akademii je, tak ať je dlouhej 3 týdny nebo 5 týdnů, nebo teď ten roční program, i když ten je trošku specifičtější, tak vždycky je to o tom, že je tam ze všeho tohohle, co je potřeba, podle nás. No. A je to všechno jako komplexně. A druhá věc, teď se nám to potvrdilo právě při tom bubnování, byla tam paní, která říkala, já už 30 let jezdím na všelijaký semináře, každý rok třeba 3-4 dokonce, a to tak jako, co takovýmu člověku vlastně. No. A tak se ptala, Miluška jí říkala, co teda dělá, a ona říkala, jo, tak to není problém, můžeš mi říct tohle a tohle to. Ona říká, můžu. Ale tak jako nemusí to být třeba příjemný. Jo. A ona říká, tak já už jsem těch seminářů jako prošla tolik. Jo, už něco. No a Miluška chvíli něco říkala. Ona, no když tě tak poslouchám, tak ono to opravdu není až tak příjemný, jak jsem si myslela. Protože je to o tom, nebo o tom, jak Miluška říkala, že si o sobě nechceme přiznat, že ten problém tam je, že jo. Ty problémy jsou okolo nás, ty nejsou v nás, že? A ona říkala, že se s tím zatím takhle nikdy nesetkala. Jo, že všude jí jako podporovali v tom jejím rozvoji, jak je dobrá, jak já nevím, co to. Ale tu výzvu, kterou v tom životě má, kterou si nese a z toho jejího života to bylo jasně potvrzované, to, co nám říkala, tak to jí nikdy nikdo neřekl. A nebo to nechtěla slyšet. A nebo to možná nechtěla slyšet, no. A třetí věc je, že se to snažíme vždycky udělat tak, aby to bylo strašně jednoduchý. Neříkám, že snadný.
Mm-hmm. Jo, ale ten život je strašně jednoduchý, ty metody jsou velice jednoduché. Jak Miluška se zmínila, třeba je 5 nemocí, právě 5 prvků, k každému prvku patří nějaký hlavní orgány, nějaký vedlejší, od toho se to, a něco, co v té hlavě k tomu patří, třeba, nevím, tlustý střevo znamená neschopnost odpouštět, že jo, a takhle, ledviny, problémy v vztazích. Takže ono, je to vlastně velice jednoduchý všechno. Ale není to snadný to dělat. Mně povězte, jak je koncipovaná vaše akademie. Začínáte tělem, pak se to vyvíjí dál přes tu duši, až teda do toho duchovna, nebo to máte paralelně, jakože právě od té duševní nemoci se odráží problémy na těle. Jak to máte vůbec koncipovaný? V podstatě je to asi obráceně, než jste řekla. Jste ze zhora dolů. Tak, každý ten... To, taky tak udělala. Každý ten kurz je vlastně, stojí na takovém tom hlavním pilíři, který jsem říkávala na konzultacích vždycky každému tomu klientovi. Ten základ prostě. Nic se neděje náhodou, všechno se vším souvisí. Čili nějaký vyšší principy, které fungují v našich životech. Tak, přesně. Aby ty lidi opravdu přijali, že ta karma nějaká existuje, že tady nejsme jen tak náhodou a na tomhle místě náhodou. Protože ve chvíli, kdy to nepřijme, tenhle základní princip, tak nemá cenu nic jiného dál dělat. Protože v tu chvíli ani nepřijme, že třeba jeho číslo 8 datu narození je výzva, nějaká finanční karma, to nepřijme, protože řekne, no jo, ale kdybych se narodil o den dřív, tak tam tu osmičku nemám a bude se s váma bojovat takový člověk, že jo. Takže to nemá cenu. Takže začínáme v podstatě tímhle s tím základem vždycky. A pak se tam k tomu přidávají právě ty jednoduché metody. Toho sebepoznání, jakoby? Toho sebepoznání, kdy v podstatě v každém tom kurzu máme vlastně už 4 kurzy akademie, respektive jeden je základní, jmenuje se Základy celostního zdraví, a pak podle pentagramu máme za sebou 3 týdenní kurzy. Na tlusté střevo, plíce, odpustit je láska, my to máme všechno, je láska. na ledviny máme soužít, je láska. Na játra se žlučníkem tolerovat je láska a srdíčko s tenkým střevem radovat se je láska. A čeká nás na podzim ještě poslední, přijímat je láska. Takže to budou vlastně všech 5 kurzů. A takže vlastně takhle to máme koncipovaný, přičemž každý ten kurz speciální na ten jednotlivý orgán, tak se snažím těm lidem pomocí těch jednoduchých metod ukázat právě oslabení toho orgánu, o kterém je řeč v tom specializovaném kurzu. Takže prostě všechny indicie, které ukazují na oslabení třeba tlustého střeva. Různé příčiny životní. Myšlení, chování, cítění. Ano, ale spíš třeba ukazatele i jakoby v numerologii, to znamená, který data narození, který čísla v datu narození o tom svědčí. Barvy, do kterých se oblíkáte, který to vlastně podporují, ty problémy s tlustým střevem třeba například. Nebo krevní skupina, která je taky indicí, klíčem k tomu, k nějakým dispozicím, že jo? Nebo co ještě? Prostě různé metody, které ukazují k tomu konkrétnímu prvku v pentagramu, který s tím souvisejí. Jo? Jako lidi můžou pojmout nejenom jako sebevzdělávací, ale vzdělávací jako pro druhé, že se tam i sami něco naučí, a může to pak předávat dál? To byl vlastně takový ten druhotný záměr náš, aby jsme se snažili vychovávat lidi, kteří s tím budou pracovat. Tak. Jo, že nejenom, že si to můžu přijít, jako pro sebe uplatnit, to, co se tam dozvím, ale že vlastně pomocí toho můžu začít dělat to, co děláme my třeba. No, s tím, že vlastně v každém tom kurzu je potom jakoby doporučení, co se teda má dělat zase na všech těch 3 úrovních. To znamená nějaké techniky třeba k odpouštění, pokud to je o tlustém střevu, jak to udělat. Potom pro tělo různé očistní techniky, doplňky, co dělají, vitamíny, co dělají, strava, co dělá. Prostě jak se vyléčit, pohyb. A v podstatě hodně v těch kurzech taky mluvíme o té seberealizaci. Protože my sami na sobě vidíme, že člověk, když najde to svoje poslání a to svoje místo, co má dělat,
tak prostě ten život se úplně jakoby změní o 180 stupňů. Ten člověk úplně jinak začne přemýšlet o sobě, o vztazích, o svém volném čase. Přestane řešit nemoci těla, protože to znáte. Že jo, to když člověk nejde proti proudu a přesně. Žije z té svý životní energie, no. Dělá to, co je a tak. To, co ho naplňuje, to je obrovský rozdíl. No to, já bych to ani nemohla už žít jinak. Když to poznáte, ano. Tak to nelze ani nejde jít se. Proti proudu ne, nejedno. Ne, proč bys to dělala taky, že? No. Spousta lidí má ohromný strach, že zkusit to, že jo. Protože jsme svázaný těma hypotékama, těma dětma, který chtějí jíst, že jo, a prostě tou hmotou, co musíme kam strkat peníze, tak se spoustu lidí prostě bojí zkusit jít opravdu to, co ví, kam je srdce táhne. Ale taky se to těžko vysvětluje, nebo druhýho nepřesvědčíte, dokud to neskusí. Jistě. Ve chvíli, kdy to uděláte, tak se všechny vesmírné síly spiknou a můžou se strhat, aby vám pomohly. No, najednou prostě přicházejí lidi, přinášejí vám příležitosti a vy prostě najednou se to před váma otvírá. Jenom uděláte ten krok, že jo. Prostě čeká to na, tu, na, tu, na, na to naše, ten signál, jo, chci. Jo, půjdu si svou cestou. Takže tohle to my vidíme jakoby hodně důležitý. Takže i vlastně učíme další lidi, aby pomáhali dál lidem. Takže máme spoustu jakoby spolupracovníků, který procházejí těma kurzama, máme s nima i bližší jakoby vztahy a učím je třeba hlouběji těm technikám, aby to mohli dělat dál. Prostě nejdůležitější je, aby ti lidé se naučili třeba pomáhat dalším lidem taky. Takže my i vlastně pomáháme ostatním, aby to uměli předávat dál. Protože když za váma zůstává spoustu učitelů, tak je to mnohem lepší než těch lidí, kteří neustále za váma chodí a vzpínají ruce a prosí pomoc. A vy jim to říkáte už pustý a oni stejně nic neudělají. Tak pak takový lidi spíš berou energii. Mm-hmm. A je pravda, že člověk tak všechno člověka učí. I tyhle ty lidi člověka učí schovývavosti a laskavosti a trpělivosti, že každý prostě máme svůj čas. A to neznamená, že já, když jsem zrovna teď ty oči otevřela, tak se budu nějak soudit ty, který má ještě zavřený. Že? Přesně tak. A propos, jaký orgán je propojený se závislostmi? Být závislá na někom, na něčem? Jsou to ledviny? Asi jo. Závislosti jsou ve vztazích. Nebo vztazích strach. Strach být člověk, že člověk je sám. Já si myslím, že ty závislosti hodně jsou o tom nepochopení toho, že jsme tady každý sám za sebe. Mm-hmm. Sami jsme přišli, sami odejdeme a že vlastně nikoho a nic nepotřebujeme. Všechno je tím vlastní síly, vlastního potenciálu. Mm-hmm. Já si myslím, že závislost je vždycky o tom, že ten člověk nepřijal ten geniální systém, kterým jsme vytvořený. Ten geniální koncept, kterým nás to něco stvořilo. Ať si tomu říká, kdo chce, jak chce. A právě to. Myslíte jako zodpovědnost za sebe. A právě toho principu. Právě toho principu, že to má nějaký pravidla. Jo. A že ať tam ty pravidla, ať je přijímáme nebo nepřijímáme, tak oni si prostě fungujou. Vyjádřený třeba právě tím jednoduchým souvětím, že nic se neděje náhodou a všechno se vším souvisí. Jo, že jsme všichni jednota a jenom jednotlivý částečky té jednoty. Tak pokud tohle to přijmu, tak potom se vlastně nemusím jakoby ničeho bát. Když budu důvěřovat, že ten koncept je dokonalej a že všechno, co se mi v tom životě děje, a hlavně i to, co se mi nelíbí, co je mi nepříjemný a tak, takže má nějaký svůj význam, má pro mě nějaký důležitý smysl. Ne proto, abych se toho bála, aby mě to něco řeklo, aby mě to něco naučilo, abych se mohl někam posunout. Tak když tohle to přijmu, tak se v podstatě nemusím k ničemu utíkat. A závislosti podle mě nejsou o ničem jiným než o strachu a utíkání se z té reality nebo z toho života k něčemu. Může to být závislost, ale i jakoby na člověku nebo na někom jiným, kdo ty věci udělá za mě, rozhodne za mě, abych já z toho
Nepřijetí vlastní síly, že? Vlastně jako strach, že to nezvládnu. Že? Tak no. A pak jsou tady ještě závislosti z nedostatku lásky. Jakože třeba jeden partner je závislý na tom druhým, protože mu chybí ta láska, očekávají od toho partnera. Ale to je všude, to je pořád jedno to samé, samozřejmě. A to je to jednoduché, co ten život nám říká. Prostě strach, že nemám dostatek lásky, je jenom o tom, že jsem si neuměl uvědomit, že ho mám všechno v sobě. Nebo že tu lásku mám všechno v sobě. Že jo? A tak ji hledám někde jinde. Je to závislost jako jakákoliv jiná. Víte co, já ještě na chvíličku odběhnu naspátek k vaší akademii. My jsme zapomněli divákům sdělit, že vlastně vaše akademie probíhá elektronicky. A má to několik výhod. Určitě to je jeden z důvodů, proč jste tak zvolili, že člověk je svobodný a může kdykoliv se vzdělávat, když jemu se to hodí, když má čas. Tak něco o tom povězte, proč jste se rozhodli pro tu elektronickou akademii. Jedním z důvodů bylo to, že jsme nestíhali klienty. To byl jeden důvod. Dalším důvodem bylo, že jsem právě viděla určitý jakoby základ, který je možný zobecnit pro všechny lidi a tím pádem jako se to může se vytvořit jakoby vzdělávací program, který můžou využít stovky, tisíce prostě lidí stejně, že to nemusí být konkretizovaný. A pro tohle tu elektronickou podobu jsme se rozhodli proto, že jsme do té doby pořádali dvakrát ročně nebo i víckrát semináře osobní, kde jsme se prostě na víkend sešli a tam prostě nějaké přednášky probíhaly a nějaké aktivity. No a spoustu lidí nám říkalo, že se jim nehodí termín, že je to moc daleko a že prostě dělali jim problém dopravit se v určitý čas na určitý místo. A třeba ne kvůli tomu, že by jako... Třeba, že mají děti, že jo. Třeba takové nebo příčiny. A my jsme potom, vlastně ještě před akademií jsme začali dělat webináře, což jsou jakoby online semináře, kde jsem prostě u počítače povídala nějakou přednášku a lidi se na to mohli napojit a poslouchat. Ale zase ty webináře byly na určitý čas, prostě v úterý od 6 hodin. A zase byly ženy, kterými psali, ale nám se to nehodí v 6, my bychom to chtěli 9, až uložíme děti a tak. Tak jsme právě přemýšleli o způsobu, jak to udělat, aby to vlastně bylo nezávislý. Na čase, na místě. A do toho přišla taková vlna infomarketingu do Čech. A my jsme zhlédli našeho učitele Davida Kirše a prošli jsme milionovým imperiem, což byl takový jakoby online kurz pro podnikatele, který to chtějí dělat podobně. Online kurz, jak dělat online kurzy. Ano, přesně tak. A my když vlastně jsme to tím kurzem procházeli, tak jsme si říkali, no to je přesně ono, co vlastně chceme dělat. To je přesně ten nástroj, ten způsob, jak to vlastně chceme dělat. My všechno máme jakoby hotový. Materiál je připravený, jenom ho prostě dát do nějaké formy, zabalit ho nějak, natočit nějaký, pořídit si nějaký kamery, foťáky, mikrofony, nějaký mini studio a začít prostě natáčet a vytvořit to. Takže vlastně to byl takový impuls a pustili jsme se do toho opravdu s vervou, protože my jsme, když se do něčeho zakousneme, tak jsme k nezastavení, až vlastně nás museli sami ti klienti, kteří se účastnili těch našich programů, trošku zbrzdit a říkali, prosím vás, dejte nám trochu oddechový čas, je to moc rychle. Tak jsme tedy po třetím kurzu to přerušili, to roční vzdělávání těch 5 kurzů jsme to přerušili a jakože nic se neděje náhodou, tak vznikl prostor na vlastně moje ženský kurzy, na který jsem se dlouho už připravovala a už jsem to cítila jako hodně důležitou věc. A takže mi vznikl prostor, takže jsem začala s tím dělat. No. A to funguje taky elektronicky? Taky. Všechno stejně, no. Všechno v akademii. No.
Jak se k vám diváci dostanou? Máte určitě stránky www.akademiecelostnihozdraví.cz. Ano, výborně. Tak jo. Já vám velmi děkuji za rozhovor. Moc mě potěšilo a potěšil. Děkuji. Nás taky. Potěšilo povídání s vámi. A třeba zase někde viděnou. Mějte se co nejlíp. Děkujeme. Mějte se krásně. My taky děkujeme. Na shledanou. Děkujeme. Na shledanou.